Ahoj kamarádi, vítejte u další pohádky v pyžámku. Dnes to bude moc zajímavé, protože si něco řekneme o strašidílku, které se jmenuje hepatitida týda. Tušíte, kdo by to mohl být? Co by to mohlo být za strašidlo? Duch? Nějaký duch? Možná to bude nemoc. A možná to bude nemoc neumytých rukou. Slyšeli jste někdy o tom? Ne. Tak si to pojďme poslechnout. Strašidlo hepatitida týda. Bylo nebylo, v jednom tmavém, špinavém potrubí se narodilo malé strašidlo. Jmenovalo se hepatitida týda. Nebyla zlá, jen si strašně ráda hledala kamarády. Jednoho dne se Týda vydala na velkou cestu. Potrubím doputovala do kanálu, z kanálu ven na ulici, naskočila na autobus, sklouzla se po zábradlí a dokonce se podívala do nákupního centra. Tam se nenápadně přilepila panu Novákovi na boty a než se nadála, byla na zahradě školky. Na zahradě se Týdě moc líbilo. Houpala se na houpačce, hrála si v písku, jezdila po skluzavce a těšila se, že si konečně najde kamaráda. Sluníčko svítilo a počasí bylo jako stvořené ke hrám. Najednou se otevřely dveře a na zahradu vyběhly děti. Jdeme si hrát, hej, juhu, pojďme. Fanoušek a Anička si spolu hráli, stavěli bábovky z písku a Fanoušek pohoupal Aničku na houpačce. Najednou zavolala paní učitelka. Děti, je čas oběda. Děti uklidili hračky, převlékli se a šli si umýt ruce. Jen Fanouškovi se moc nechtělo. Vždyť jsou skoro čisté. Řekl si a mytí odbyl. Uběhl týden a Fanda si začal stěžovat, že mu není dobře. Anička se vylekala. Fando, vždyť ty máš oči jako sluníčko. Paní učitelka hned zavolala mamince a ta Fandu odvezla k paní doktorce. Hepatitida týda byla nadšená. Konečně mám kamaráda. Za to Fanoušek byl smutný. Paní doktorka mu řekla, že má nemoc nemytých rukou. Žloutenku. A Fanouškovi hned došlo, kde k Týdě přišel. Když se děti po pár dnech vrátili zpátky do školky, skoro ji nepoznali. Všude bylo čisto, umyto a školka voněla dezinfekcí. Paní učitelka si s dětmi sedla do kroužku a povídali si o tom, co se Fanouškovi stalo a proč je důležité si správně a poctivě mít ruce. Fanoušek už byl zase veselejší. Ale něco si pevně zapamatoval. Když šli ten den před svačinkou k umyvadlům, byl u kohoutku jako první. Myl si ruce mýdlem, počítal do 20 a nezapomněl ani mezi prstíky. Týdo, teď už si se mnou hrát nebudeš. Zašeptal a s úsměvem ruce pořádně opláchl. Týda mezitím zjistila, že ve školce se to teď hemží jen čistýma rukama. Nikdo si s ní hrát nechce. A tak jí nezbylo nic jiného, než se zbalit a odplazit se pryč.
zpátky tam, kam patří. Daleko od dětí. Od té doby si děti ve školce navzájem připomínají. Nezapomeň na mýdlo. I mezi prstíky. Mydli, až do pěny. Protože už vědí, že čisté ruce chrání zdraví a že ne každé strašidílko je dobrý kamarád. A fanoušek? Ten už si ruce nemyje jen kvůli sobě, ale i kvůli svým kamarádům. No tak to opravdu byla nemoc. Nemoc žloutenka. Panejo, ještě, že to dobře dopadlo. A holky, víte, jak se správně myjí ruce? Můžete mi to ukázat? Že si musíme nejprve namydlit ruce, Ano. pak to spláchnout a pak se je usušit. A jenom takhle, nebo ještě jinak? Musíme takhle. I ze zadu, ne? Ano. A možná i takhle mezi prsty. A taky takhle. A možná i takhle. To je mývám. Tak to příště udělejte. Ať ta hepatitida není i naše kamarádka. Děkujeme moc za tuto krásnou a poučnou pohádku. A teď si představíme školku, která nám tuto pohádku poslala. Mateřská škola při MŠ a ZŠ Bořitov je součástí základní školy v Bořitově, má 2 třídy. Děti u nás tráví dny hrou, tvořením, zpíváním, pohybem i pobytem venku a postupně objevují svět kolem sebe. Školka je také místem společných setkávání, tradic a akcí, do kterých se zapojují děti, rodiče i obec. Pohádka to byla krásná, že? Tak si pusťte další. Nebo se podívejte na všechny pohádky a taky byste nám mohli dát like. Tak se jdeme rozloučit, holky. Jo. Tak ahoj!